I know I've been a pain in the ass this entire experience, but it all comes down to this. I'm depending on you to save the farm and end this shit once and for all. Run as far as you can! Give us good sport, so we can hunt you down! You're ready for the bee. Come on.
братан, тобі. Привіт, братан, тобі. Купи ще до свині. No, paráda. Můj život tam mám hnedka třetinu v prdeli kvůli kamení. Kupy měl pravdu, opravdu za svině jde po mně, jo. Bude nějaký, tak ho zkusím použít. Chyba to srdce. Tamhle. Tam jedno jsem to sem rozstřelil. Tam jde to hromadu kamení. To je to druhý. Vidí jsem se rozstřelený, jo, no zabér, kde seš. Na to jsem se z levý strany, se tam nedostanu. Je jedno. Ten byl z druhý strany, ten byl ze špatný strany, jo, seš, nejk. Máme achievement, paráda. Jak to říkal Kuby, postavní, že bude tý první. A nám to různé obloho. Počkej, začal se opláchnout hubu nebo co, vole. I didn't do it. Unbelievable. Neuvěřitelný, jsou takový magoři, že se to zvládli dokonce. I think it's finally over. See you tomorrow.